No tak my jsme získali plnohodnotné výjezdové stanoviště pro posádku záchranné služby, která vlastně je uprostřed mezi Vimperkem a Strakonicemi v místech, kde skutečně ty výjezdové časy byly hraniční a ani ne snad pro vzdálenost od toho výjezdového místa, ale protože ty komunikace tady neumožňují nějak extrémně rychlé průjezdy a v zimě samozřejmě jsou tady těžké podmínky, takže jsme splnili to, co skutečně jsme říkali i v těch proslovech, že se skutečně ta péče dostane k těm lidem včas v poměrně velkém území. Ono to není jenom o Vacově, ale o poměrně rozsáhlém území směrem odsud k Otavě, kam i Strakonická záchranná služba, byť je tam blízko, musela dojíždět oklikou a složitě, takže pro nás je to velice pozitivní záležitost. Máte ještě nějaká další taková krizová místa, třeba právě na rozhraní kraje nebo okresů různých? To bylo správně řečeno, ta rozhraní krajů a okresů jsou vždycky špatně. Samozřejmě, že ještě přemýšlíme do budoucna o vybudování minimálně 2 výjezdových míst v některých problémových oblastech na Jindřichohradecku, eventuálně na Lipensku, ale přesnou lokalitu zatím neznáme, právě vytváříme modely, která lokalita by byla pro nás nejvhodnější, nebo respektive pro obyvatele, tak abychom skutečně jednou posádkou pokryli co největší území a zkrátili co nejvíc ten dojezd. Zeptám se ještě, jak tady ty posádky budou sloužit, jak bude vypadat ten režim na tomto stanovišti. Samozřejmě, jako již v posledních letech je to vždy, bude vlastně ustavena posádka bez lékaře, protože bohužel těch lékařů je opravdu skutečný nedostatek a ta posádka bude v nepřetržitém provozu, to znamená, že bude mít směny od 7 do 7 přes den a od 7 do 7 ráno, takže vlastně včetně víkendů, svátků a tak dále, prostě klasický nepřetržitý provoz posádky RZP. To bohužel právě musíme pacienty zklamat, protože skutečně je to posádka bez lékaře, která je určena pouze pro výjezdy zdravotnické záchranné služby a nemáme možnost nahradit vlastně lékařskou službu první pomoci, která slouží za tímto účelem a ani nejsou vybudovány prostory, kde by bylo možné ty pacienty ošetřit, takže musíme nechat tuto práci bohužel na zde pracujících praktických lékařích. No, určitě se mi to líbí, no. Jsem spokojený a jako konečně jsme se dočkali takového trošku novějšího, nebo řekl bych teda přímo novýho, jo, protože jsem tady vlastně 20 let a byli jsme tady vlastně ta paní, co jsem jezdívala z hygieny, že jo, tak to řekla venku jasně, no, takže teď už to teda je v cajku, no. Když byste to srovnal s těmi prostory, které byly předtím, v čem nevyhovovaly zásadně? V čem nevyhovovaly? Tak určitě tam asi jako byl problém s těma stěnama, že jo, nebyly to omyvatelné plochy, jo, řešilo se to různýma nátěrama, které se potom odlupovaly, muselo se to obnovovat, jo, pracně. A hlavně teda jako prostorově a vybavením to nebylo takový, jo, jako přece bylo to všechno starý, že jo, bylo lino, tady je prostě dlažba, jo, na tu údržbu, na tu hygienu, prostě je to určitě jako lepší, jo. No. Magistr Milan Mesároš. Píšete se normálně, jak slyším? Maďarsky. Maďarsky, Size. Dobře, to vidíte. Je to tady moc krásné, opravdu, jak to opravili, úžasné prostory a doufáme, že i lékaři sem přijdou i na plný úvazek, všichni, co jsou tady označeni na dveřích. No, předtím to tady bylo zastaralý, nevyhovovalo to ani pacientům, ani lékařům. Dneska si myslím, že máme středisko pěkně, moderně vybavený a byli bychom rádi, kdyby jsme tady měli ještě hlavně praktického lékaře, který se nám sem přihlásí na plný úvazek a aby byl spokojený i lékař, i pacienti. Náš. No tak tento projekt teda obnášel komplexní rekonstrukci budovy zdravotního střediska původní, která nebyla již dlouhou dobu v dobrém stavu. K tomu teda značnou přístavbu ještě a v podstatě výstavbu garáže pro zdravotnickou záchrannou službu Jihočeského kraje, včetně celého podkrovního prostoru, který k tomu také patří, který patří záchrance.
Jak dlouho jste takovou investici plánovali a vlastně co všechno předcházelo? Tak vlastně ten záměr, ten už se rodil asi v roce 2007, protože předtím jsme tady měli lékařskou službu první pomoci, která skončila za takových tragických okolností, takže bylo samozřejmě naším cílem, aby tady nějaká péče byla, protože jsme tady vlastně na rozhraní 3 okresů, 2 krajů a nejbližší záchranka nebo tato služba je ve Vimperku a ta samozřejmě má taky široký region, takže pro nás tahle ta věc byla dosti strategická. No. Všechno se poměrně začalo vyvíjet dobře, nicméně největší problém byly finance na tu rozsáhlou rekonstrukci. Takže zkusili jsme, jako naděje se jevily ty programy regionálně operační, takže jsme připravili projekt a myslím i dost slušnou žádost. Tu jsme dali poprvé v roce 2008, byla neúspěšná. Poté v roce 2009 byla opět neúspěšná, v roce 2010 byla opět neúspěšná, nicméně to byla ta 5. výzva, která byla mediálně, myslím, už velmi rozebrána. V té jsme získali, byl úspěšný náš druhý projekt na školu, na rekonstrukci školy. Nicméně po převodování tento projekt nebyl mezi podpořenými, ale naopak mezi podpořenými byl projekt na rekonstrukci tohoto zařízení, který předtím byl nepodpořen. Takže na jednu stranu trochu zklamání, na druhou stranu radost. Dá se říci, že kdyby vlastně tady nepřišla ta podpora ze strany Evropské unie, tak by to asi dofinancovat nešlo? Dá se říct, že by to asi byl velký problém, protože vlastně obec nedisponuje až tak velkým rozpočtem, aby si mohla vzít úvěr třeba řeknu těch 14 milionů. No, byl by to asi teda problém.